Pazar, Zemi, Stig. Pazar, Zemi, Stig. Naučím vás, jak zabíjet. Rychle, přesně, účinně. Bude to pro vás reflexní záležitost. Naučíte se vstoupit do bojové zóny a zmizet jako stín. Naučíte se zabít nebo přežít. Připravit. Paže, srdce, noha, noha, plíce. Přehoď nůž. Veď nůž z vnitřní strany jeho paže, přeřízni mu vazivo, odtáhni prst ze spouště a současně ho obejmi kolem levého ramene. Chytni za popruh, přiškrť ho, bodni do srdce, hrudní kosti a slož ho na zem. Výborně, jedem. Paže, hrdlo, srdce, noha, noha, paže, plíce. Dobře, dobře. Tady do stehna. Prořízni stehno a stehenní tepnu. Druhý stehno a stehenní tepnu a všimni si, že ti překáží jeho ruka. Nemůže ti ublížit. Jediný, co ta paže může udělat, je bránit bodnutí do plic. Natáhni mu tu ruku před obličej a bodni do plic. Teď. Paže, noha, srdce, noha, noha, plíce. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz. Dva, tři, přidat sílu, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. Ať je tenhle řez veden velkou silou, hledáš jeho páteř. Tak jeden. Teď. To je ono, ještě jedno. LT. Už v tom nemůžu pokračovat. Ty noční můry se zhoršují. Přestávám to ovládat, LT. Potřebuju s tebou mluvit. Nevím, jestli dostáváš moje dopisy. Potřebuju od tebe zprávu nebo s tebou mluvit. Byl jsi pro mě jako otec. Prosím, napiš. Jakmile budete schopni duševně zabít, fyzická část je snadná. Nejtěžší je se naučit, jak s tím přestat.